je Rézy ten Pražský hrad, který se dnes na tvojí počest slavnostně otevírá a nás i celou naší rodinu vítá. Ach, ano, ano, vzpomínám, jak právě tady jsem poprvé, co by šestileté děvčátko, tančila v korunovační opeře mého otce Karla VI. To jsem byla mladá, krásná a plná velkých nadějí. No, mládí nám sice odešlo, ale krásná, Rézy, krásná si pořád. A naděje, ta ti taky zůstala, vždyť v naději si vlastně byla celý život. Pamatuješ si, Franci, že právě tady jsme se poprvé spatřili a já si tě pak zvolila za manžela? Ano, ano, na to se opravdu nedá zapomenout. Hlavně na to, jak nás hned po svatbě bylo doma 10. 10? Jak to myslíš? No, ty jsi byla vždycky jednička a já vedle tebe 0. Tak. Ale Franci, vždyť víš, jak těžká to byla doba. Hned od začátku jsem musela bojovat o své dědictví. Dávala jsem ti šanci, prosazovala, kde jen mohla, ale ty si raději dobýval jiná pole než válečná. Všechno tedy zůstalo na mě, slabé ženě. Ale nedala jsem se. Neklesla jsem na mysli, ani když mne zradila česká šlechta a za českého krále si zvolila bavorského vévodu Karla Albrechta. Nakonec jsem si českou korunu přeci jen nasadila, i když jsem to Čechům nikdy neodpustila. No, za to uherští stavové byli prozíravější. Zemřeme pro naši královnu. No a vyplatilo se jim to. Jo, pro Maďary si měla vždycky slabost. A pro Čechy jsem toho udělala málo? Pražský hrad jsem nechala z gruntu přestavět. Ostatně, jak je všude tady kolem vidět. Podporovala jsem manufakturní výrobu, uvolnila daňové a robotní zatížení obyvatel, reformovala školství a zavedla povinnou školní docházku. Za tu tvoji reformu, kterou dostali v roce 1774 k Mikuláši, ti budou české děti na do smrti vděční. Jenom Válek jsem nedokázala český národ ušetřit. Těch dlouhých 7 let neustálých bojů. Zničená města, vypálené vesnice a tisíce padlých vojáků. A to se měla ve své armádě nadmíru zkušené muže. Maršál Daun, generál Laudon. Generál Laudon jede skrz vesnici, generál Laudon jede skrz vesnici. Zrzavou, tu já mám nejradši, zrzavou, tu já mám radši. To by mě zajímalo, kde to ty děti berou. To u nás ve Vídni neslyšíte. Ale Gottes Willen, teď já bych málem zapomněla, že to jsou i naše děti. Ano, mama, jsme tady všichni, abychom společně oslavili tvůj dnešní významný den. Tvé 300. narozeniny. Ty jsi byl vždycky cynik, Josefe. Podívej se, jak jsi bledý. Aby ne, taky 15 let jsem žil ve tvém stínu a to jsem tvůj nejstarší syn a spoluvladař. Copak se to dá vydržet? Bože, jak já bych reformoval? No, nemyslí si, že máš na všechno patent. Měl bys být hrdý na svou matku. Já vím, ale náš nepřítel, pruský král Fridrich, jednou řekl, konečně mají Habsburkové na trůně muže, ale tento muž je žena. Co já bych za takového muže dala, aby ve mně také viděl ženu?
Marie Antoinette, ma chère. Tak co, už? Bohužel, mamá. Každý večer je ve své zámečnické dílně už 7 let. Tak takhle se Francie následníka trůnu určitě nedočká. Tak ti nevím, holka, jestli ty nakonec toho Ludvíka nějak neodrazuješ. Vyhledáváš kdejakou střeštěnost a extravaganci. Psali mi, že se zajímáš jenom o dostihy, hazardní hry a probdělé noci. Dej pozor, holka, aby si nakonec ze všeho nestratila hlavu. Ale tak už dost, Rézy. Kdy jsme tady proto, abychom oslavili tvé narozeniny? Also Kinder, 1, 2, 3. Uzdrává naše matičko, dnes na konce k nám maličko. Poslyš, co přejí naše lásky, jež k tobě promlouvají z lásky. Ať zdravíčko ti dlouho slouží, potom teď naše srdce touží. Ať každý rychle pochopí, že ty jsi matkou Evropy. Ať elán tvůj se nestrácí a netrápí tě průšáci. Pak činy tvoje, války, mise, budem se učit v dějepise. Kéž Bůh ti žehná ve tvém díle, nech šťastnou je tvá každá chvíle. Ať šťastná žiješ s tatíčkem a šťastná bude naše zem. Bravo, bravo, děkuji vám, drahouškové. Aber nein, dokonce i má dcera Marie Anna spolu s chovankami ústavu šlechtičen. Je pro mne velkou ctí, mama, že se jako děkanka ústavu pro schudlé šlechtické dívky, který si zde na Pražském hradě tak velkoryse založila, mohu spolu se svými dámami přidat k řadě gratulantů. Kolika z nich se tvou zásluhou dostalo pomoci, vzdělání a nezbytné průpravy pro život? Vděčnými zraky k tobě, paní, se každá z nás plná ústy sklání. Tvé díky chcem ti složit nyní za prokázaná dobrodění. Díky tvé vzácné dobrotě my nepropadnem žebrotě. Vzdělány s řádnou průpravou, snadno pak najdem cestu svou. A šťastná hvězda tvého žití nám nad ústavem dlouho svítí. A šťastně vládneš v Hofburku, o velká dcero Habsburku. Kdyby snad věčný pán Bůh dal, tvůj slavný rod se množil dál, to sami své pak ve své píli pro tebe, paní, vytvořili. Ale to je rozkošné. Podívej, Franci. No, já myslím, že 16krát je dost. Moji drazí, jsem skutečně dojata vaší láskou a úctou, s jakou mi moje výročí narození připomínáte. Za to přijměte můj upřímný dík. Neméně jsem potěšena také hojnou účastí zástupců českého národa, od kterého jsem se sice za svého života jistého zklamání dočkala, ale před jsem jej ctila a všemožně chránila. Vždyť bez Čech a Moravy byla bych jen chudou kněžnou. S radostí též spatřuji, že Pražský hrad, který zvelebit jsem kázala, v tak dokonalém richtigu nadále udržujete a pro další pokolení zachováváte. Bůh vám žehnej. Thank you.
Jsem Marie Antoaneta, královna Francie a Navary a nejmladší dcera české královny Marie Terezie. Myslím, že i korunovaná hlava může mít pochopení pro příjemné stránky života. Jsem velmi ráda, že se mnou sdílíte lásku k přírodě a k venkovu. Proto buďte všichni vítáni a přijměte místo po mém boku na naší nové piknikové loučce.